Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděly, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Samozřejmě zdravím raky rozené od 17. července do 6. srpna podle inekválního siderického zvěrokruhu. No a podíváme se na to, co vás čeká v těch nadcházejících dvou měsících. Co máte vědět? Doufám, že jste si vyměnili okna, přátelé, pokud vám okna natáhlo do bytu, protože jinak by vám byla pěkná zima. A je tady totiž takový náznak, jako kdyby se něco bouralo nebo bořilo a z toho vyplýval jakýsi chlad. Jo, jako kdyby tady probíhla nějaká rekonstrukce bytu pozdní, nevím, nebo výměna hlavních dveří v prosinci. Nicméně, jako spodní kartu máme desítku kalichů, což je šťastná a radostná karta. To je téma těch dvou měsíců a my tady uprostřed máme Lunu, která to teda jako všechno stahuje hodně dolů. Jo? Luna to jsou jakési strachy, obavy, deprese, tak to mi teda řekněte, jak chcete docílit toho, abyste byli šťastní a veselí. Jako, tohle je karta nějakého naplňujícího vztahu a možná, že ten vztah nemáte a možná si říkáte, no tak jako kdy. Kdy ten vztah přijde. Pod tou lunou máme sílu, co znamená, já potřebuji sílu vůle se dostat ze svých psychických stavů a můžu si dávat nějakou naději třeba v tom, že jednou se vdám vožením nebo že nějaká změna vnější situace mi pomůže.
Vedle té Luny máme 9 mečů, což jsou obrovské stresy, které mi nedávají spát. A nalevo máme 10 holí, což je přetížení fyzického těla, tlačení hlavou proti stěně. Já to nedokážu vymyslet, jak to mám všechno udělat, jak to mám všechno naplánovat. Zdá se, že ty věci jako se komplikují. A pak tady máme císaře, takhle krásně napravo, který do toho jako vidí, ale z nějakého důvodu nám nepodává pomocnou ruku. Možná jsme totiž dělali strašně chytrý, věděli jsme všechno nejlíp. A měli jsme ty nejdokonalejší vhledy, co se nám tady snažíš teď jako něco do toho povídat. Trošku mi to přijde, až jako, že jste si hráli na mistra v nějakém oboru. Něco jako, nevím, jsem nejdokonalejší manželka, jsem nejdokonalejší milenka, jsem nejdokonalejší hospodyňka, jsem nejdokonalejší manažerka, jsem nejdokonalejší. A tím vlastně jste vytvářeli energii, která vlastně tomu druhému zamykala pusu. No a teď tady prostě je nějaká změna směru a vás to tak trošičku jako vykolejilo. Nebo vykolejí, řekněme. No. Hraje tady roli nějaké dítě. Pokud máte dítě, tak to dítě může být takovým, s hnacím motorem, spíš takovým bodem, kolem kterého se to všechno točí, jakože stojí pro vás na prvním místě. A máme tady páže kolichů a královnu kalichů, dítě a matku. Dítě stojí na začátku, matka na konci. Jako kdyby matka měla být tím prvním elementem a dítě tím druhým. Jakože já se musím postarat o svoji spokojenost a teprve potom z toho vlastně přijdou bonusy pro to dítě. Zajímavé je, že tu máte krátké cesty a dlouhé cesty takhle krásně pod sebou. Zřejmě vás čekají. Kratší cesty vám přinesou stresy a delší cesty nenaplní vaše očekávání a rozhodně nepřinesou výsledky, které si přejete. Zdá se, že tady jako něco tlačíte na silu úplně ohromně. Snad vám o něco až příliš jde. Trošku mi to přijde. Hra si, jako kdybyste si uvědomili svoji situaci, což jste teda o krok napřed před blížencema mimochodem, jo, že to není tak zlý, jak to vypadá. A teď se snažíte vybabrat z něčeho, do čeho jste se jako nechtěli dostat. Že třeba tady je jako úbytek citovej, úbytek finanční, aby chcete pro sebe nějaký finance, takže tady můžou být hledání jakoby řešení, zaměstnání, najít nějaký nový nebo nový bydlení. A teď z toho jsou všechny ty stresy kolem. Chodíme, a co když vám může dát řešení té situace otec, ku příkladu. Nebo co když vám řešení už nabízí partner a vy ho jenom nechcete vidět. Třeba on má jednoduché řešení pro vaše situaci a vy to stejně chcete umanutě vyřešit všechno sami. Pozor, abyste nepodepsali nepříznivou smlouvu. Jako tady ty karty varují trošku před tím, abyste se nenariflovali do nějakého zaměstnání, které vám dá méně, než vlastně vám pomůže. Nevím, proč asi máte dobře zvažovat to, co vám někdo nabízí, abyste se tím nedostali do nějakého mínusu. Musíte to mít dobře všechno spočítané. Chybí vám tady hodně organizační talent, jako na to věci. Nebo ne organizační talent, spíš taková rozvaha, jako naplánovat si věci tak, abych měl energii. Jenže vám přijde, že ty věci ani zorganizovat vlastně nejde. Takže hledáte jednoduché řešení, jak z něčeho vyklouznout. Mimochodem, někdo tady hledá jednoduché řešení, jak vyklouznout z nevýhodné smlouvy. Z nevýhodného vztahu taky, mimochodem. Že tady vidím nějaký trojúhelník, jo? Možná jste si našli milence a teď řešíte, jak z něho ven, z toho mileneckého vztahu, protože ten druhej z něho ven nechce. A pořád vám píše, pořád vás uhání. A teď tam je ten partner, který to možná už i tuší a vy z toho máte další nervy.
Ale vlastně všechno se to týká vás, vy jste alfou a omegou toho všeho, jako vy se nemůžete vymanit z odpovědnosti za to, co se děje. A teď celé to je o nějakém vztahu a štěstí. A teď mi řekněte, kde to štěstí teda je. Možná si ho neuvědomujete, možná ho přehlížíte, možná mu nedáváte vůbec význam. Jo, třeba si říkáte, no, ten můj partner mě vůbec nemiluje, no, tak no, nosí domů peníze, ale jako co? Že vlastně tady ten muž, který mlčí, tak vlastně nepřináší řešení, protože proč by přinášel řešení, když tahle ta osoba furt tu situaci víří, furt ji komplikuje, furt dokola. A vy si nedokážete představit tenhle ten šťastný vztah s tím císařem, jo, který se zdá, že všechno určuje, řídí. Možná on přináší peníze domů, možná on vydělává, ale vy to nevidíte jako tu lásku, tak možná proto si někoho hledáte, kdo vás potěší, jo, ale kdo vám finance nedá. Nevím, a je tady prostě málo, jako málo finanční zdatnosti v těch kartách. Jo. Přijde mi, že vlastně, nebo finanční zdatnosti vyplývající z toho odevzdat se nějaké práci, že tady je spíš jako snaha vyhovořit se z něčeho, proč něco nemusím dělat, možná protože mě zajistí manžel, že tu jako chybí nějaká touha se realizovat a namísto toho vlastně vytvářím situace, které všechno komplikují, které ode mě vyžadují potom spoustu energie, abych něco zakryl, nebo abych se z něčeho dostal, vyklouznul. Od všeho mám velké očekávání, od všeho si dělám nějaké naděje. Tak uvidíme, co k tomu řekne. Ještě shrnující karta. Jako nějaký klíč bych potřeboval pro vás, jako klíč, co je to zásadní, co máte změnit, aby se nějakým způsobem ulevilo vám i vašemu okolí. Vagavil. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. No tak to byste asi nejdřív museli tu odpovědnost přijmout. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh, dej svému nitru hluboké a upřímné ano. A to je to, přátelé, co tu cítím, že vlastně vy sami nevíte, co chcete dělat. A tak nějak svou hodnotu, nebo spíš vědomí sama sebe máte založené na tom, kdo je vaším partnerem, nebo kdo je vaším milencem, nebo to, co děláte. Vy se potřebujete oprostit od těch druhých a potřebujete dát sobě hluboké, upřímné ano a představit si, co je pro mě hojnost. Co je pro mě štěstí. To je klíč, jak začít jako vytvářet nějaký svůj plán, jako svůj osobní plán do dalších měsíců, let třeba. A zejména se to týká těch, kteří jsou starší 34 let, jako kdyby tady na něco rezignovali úplně. Takže vám budu přát, abyste se jako vzpamatovali, aby vám přišlo, co je pro vás to štěstí, hojnost, a pak to začali tvořit. A ne tady, jako, že se budete mrcasit a budete všechno takhle jako ničit. Nesoustředěností, nekompetentností. A to je celý, co mi chodí. Zní to tvrdě, ale takhle vyjevili karty, přátelé. Já vám nebudu říkat něco, co tu nevidím. Tak se s tím nějak popasujte. No a my se uvidíme v příštím měsíčním siderickém čtení na únor a nebo v prosinci v tarotskopu. Budu se těšit. Mějte se krásně. Pa, pa.